Ahoj kamarádi, já vás tady zdravím u dalšího videa a dneska tak bych vám teda chtěl ukázat svítilnu zase jednou. A jedná se teda o tuhle svítilnu, kterou má na starosti firma Miltek. A pro ty z nás, kdo trošku vědí, tak se teda jedná o americkou svítilnu, která se vlastně používala se systémem ELIS, například ve Vietnamu a podobně. Nevím přesně, jak se tato svítilna, kromě toho, že se jí říká samozřejmě fajfka, standardně jmenuje, ale vím, že se jich dělá kopií strašné množství a originálně byly podobně jako tato svítilna, já vlastně budu moct svítit na žárovku. Ne na ledky. Potom se asi, když vzniknuly led svítilny, tak se začaly používat i s ledkama. Nicméně kamarád má třeba ledkovou, stejně tak, jako jí má Tadeáš. Já jsem si koupil se žárovkou, protože jsem milovník toho úplně šíleně hnusného, špatného světla, který ta žárovka dělá. Jo. Co tady je ta svítilna? Papá. Papá teda baterie, takzvaný baby baterie, neboli C baterie. A to dvě, které se vkládají sem. Jo, dvě baby baterie typu C. Šup, šup. Všechny závity, tak kromě závitu, tak to ještě je těsněný gumovou vložkou. Všechny důležité závity, tak vnitřnostem samotné svítilny. Dál ke svítilně, kromě toho, že tady ze spoda, já si tady trošku pomůžu. Tak máte takovýhle závěs na pověšení drátěnej. Tak tady ze spoda se dá vlastně pod bateriovým krytem odšroubovat ten samotný závěs. A v něm i tadyhletý kopii za 150 Kč. Máte čtyři různý sklíčka. Sklíčko žlutý, sklíčko modrý, červený a zelený. Plus v samotné svítilně tak se samozřejmě nachází čirý nebo bílý sklíčko. Pardon, teď jsem se trošku zažvejknul takzvaně. Žárovka je samozřejmě taky šroubovací kvůli výměně sklíčka. A samozřejmě se dá bez problému i vyměnit. Samozřejmě musíte zrobit opatrně na těsnění, protože máte tady dvojitý těsnění a žárovka se vyšroubuje ven. Já to teď dělat nebudu, protože ta vnitřek teda vypadá takhle, je to obyčejný perko dvojitý, jo, a funguje to si myslím dost dobře. Tak, možnosti uchycení svítilny. Jak už jsem teda ukazoval, tak tady spoda je takovýhle drátěný očko, kterým si to můžete přichytit někam zavěsit. Hlavní možnost uchycení svítilny kromě ruky, tak je tady tenhle ten docela hodně pevný klip, kterým se to vlastně přichytávalo na ramenní popruh, na nosném systému Alice, nebo ELIS. Ne na batoh, minimálně já to na originálních popruvách nemám žádný očko, na který bych to chytil. Ale krásně se to dá chytit na bederák, potažmo, na, dejme tomu, mole batohu, na jakýkoliv očko, nebo na mole systému, na jakýkoliv vlastně očko. Jo, potažmo by se docela nádherně dala chytit na batohy takhle, ale to už je trošku nepohodlný. Podtažmo by se určitě dala, kdyby to byla možnost nějak chytit někam na čepici takovýmhle způsobem, ale to už je blbost, jo, to už vymýšlím kokotiny. Spouštění svítilny je dvojí možnost. Když to chcete na permanentní bez držení palcem, tak takhle vysunete nahoru tadyhle ten jezdec. Já vám to přiblížím. Tady ten jezdec vysunete, svítíme. A takhle to je zajištěná vypnutá takhle. Tak je to pro to, když chcete to, jak svítíte, ovládat vy rukou, kdy tadyhle ten malý čudlík nahoře
Zmáčknete, svítíte, pustíte, zasnulo se. Jo, a takhle to zhruba funguje. Svítivost tutý svítilny, tak chtěl jsem ji právě kvůli tomu, jak by svítila špatně. Protože jsem chtěl něco, jak se říká v angličtině, proto existuje krásné slovo vintage, u nás by to odpovídalo slovo starožitný. A já jsem chtěl něco jako takhle postaru udělaného jako repro sice, ale starýho na čundry, kdy já jsem prostě takovej blázen na takovýhle starý věci a petrolejky a tuhle ty starý svítilny, nosím třeba tu česla svítilnu, šoupačku, jo, a podobně. A prostě jsem si řekl, že je to ideální pro moje potřeby a účely. Tak, to by bylo teda asi tak všechno k veškerým řečím o téhle svítilně. A teď tak si ji budeme vyzkoušet. Vyzkouším ji na třech místech. První místo bude teda v interiéru, tady u nás v objektu. Druhý místo bude ve sklepě. A třetí místo, kde ji vyzkoušíme, protože ve sklepě bude samozřejmě největší tma. A třetí místo bude venku v přírodě, abyste viděli pořádně dosvit a podobné věci. A zároveň jsem si u svítilen všiml jedné věci, že optická svítivost, tím jak se vám to zdá, jak to dobře svítí, tak se mění samozřejmě v interiéru a v exteriéru, ale to už je asi každému, kdo používá občas nějakou baterku, jasný. Takže to je tak nějak všechno. Teď pustím muziku a podívejte se na to. Takže ahoj.